Darem, la Mano, la mi dirai di sì. Vedi, non è lontano, partiam ben mio da qui. Pánové, sledujete Gala Concert Forum 2000 z Obecního domu v Praze. Jen jediný violinčelista na světě studoval jak u Rostropoviče, tak u Pjatigorského. A tím je rodák z Ryky, Miša Majský, který se představí za několik minut. V 18. vyhrál Čajkovského soutěž v Moskvě a pak se vydal dobývat svět.